Možná máte pár osobností, které považujete ve svém oboru za skvělé nebo za úplné hvězdy. Důležité je ale myslet na to, že nejsou ve vesmíru sami. Svou práci jistě opírají o ty, kteří je inspirovali, ale také o ty, se kterými možná vůbec nesouhlasili. Pokud chcete do nějaké oblasti proniknout a posouvat se ve své práci, jednou z cest je aktivní komunikace. To znamená, že osobnosti a prostředí vůbec nejen sledujete, ale hledáte také způsoby vlastní prezentace. Na tu pak můžete dostat cennou zpětnou vazbu. Už během studia se stáváte odborníky na určitou oblast, která má jistě své publikum. Sdílením své tvorby, včetně studentských prací, přispíváte k informovanosti a také popularizaci vašeho tématu.